Ahoj, dneska možná moc neuvidíte, ale to vůbec jako nějak až moc nevadí. Já strašně jsem že možná tak neposvítím. Takže já začnu s tím. Takže mě bude to dneska video o vlasech. O vlasech jako úplně celkově. Takže zestříhávání vlasů a tak. Takže mám vlasy. Mám tak na mě jenom papíře. Takže já se to hnedka vezmu, on už je večer. Je 7:30, přesně 19:35, kolem tak, plus minus. Takže jen abyste tak jako viděli, protože je tma, protože musím mít rozsvícenou a moc mě až 4 minut. A to nevadí. Stříhání vlasů. Já tady mám jako tady takovou definici stříhání vlasů. Takže vlastně by se měly stříhat po každém měsíci, tak zhruba po 2 měsících bych řekla konečky. Jestli si někdo už nechá zastřihnout do nějakého toho svého účesu, to už je na něm, ale ty konečky určitě jo, protože konečky, když se, já je tedy mám teda zastřihný teďka, ale když se prostě oni pak se kdyby rozčapí do všech stran, a není to vůbec krásný, když se na tak podíváte vošklivým Simpsonem, takže já si to vůbec jako nelíbí. Takže určitě třeba když má někdo afinu, tak by se taky měla stříhat, aby, protože nějaký třeba, když jsou další prameny, můžou růst třeba rychleji, jak ty kratší, takže aby jsme neměli třeba afina nám takhle jako já takhle třeba, to je ta afina, tady je ta afina. A pak to najednou budeme mít takhle. Jo, protože tyhle ty vlasy, co jsou tady, budou dlouhé a tyhle ty budou krátké, protože ještě nedorůstají, ještě tak rychle. Já si na něco kouknu. Takže vlastně by se teda vlasy měly zastříhávat. Měly by se teda zastříhávat. Jo, protože mi to vyzvanilo. Za druhé mám jenom 5 otázek, takže to nějak mluvit nebude. Tady mám vlastně věci na ty vlasy taky. Jejich víc, jejich strašně moc, jako je kulma, želička, sen. A tady tyhle, jako ta třeba ta želička, škodí těm vlasům, jo? Hodně jim škodí. Jako pomůže nám, budeme mít třeba rovný vlasy, jo? Budeme je mít nádherný, nebudeme je mít jako všude možná. Ale hlavně škodí nám, pálí ty vlasy, takže to není pro ty vlasy dobrý, proto jsou takový ty různý, my máme tedy, já mám teda od Elsev, ten nějaký generační, ten našpíchá, vypenuje, pomůže ty tou želičkou. Pak je jich o hodně víc, to určitě je, myslím, že od každýho určitě, nebo jako hodně tady těch přípravků tyhle dělají určitě, takže určitě se můžete kouknout do nějakého Teska možná, no já nevím, no nějaký, možná drogérky tam mohou být. Produkty, myslím tím šampony tak. Takže šampony, já mám, nebudu ukazovat na kameru, protože se mi pro ně nechtěla jít do koupelny, protože už je večera, že by se tam, i když teda já se musím pochlubit, já zítra stávám až na 7:30, protože jdu až na 9:00. No, ale to asi nikoho nezajímá, takže produkty, šampony, teď já mám od Head & Shoulders jsem měla, a pak jsem měla od Balej z DHMK. Nějaký vitamin, tam je takový velký vitamin. Teďka mám, já si asi nespomenu. No já si teďka nespomenu na jméno. Ale mám s tím ještě jeden takový menší kondicionérek. Takže určitě ty šampony jsou dobrý, protože vlastně šampon by se měl dělat dvakrát na náši. Takže vy ho nanesete.
vy ho nanesete, spláchnete, nanesete, obláchnete, mezi tím jako kondicionér, že jo. Ale vlastně protože, vlastně protože na poprvé spláchneme špínu. Ale až na podruhé se ty vlasy pořádně umyjou. Tím pádem by se mělo až na podruhé, takže určitě jako já to dělám dvakrát, ono je takový lepší. Samozřejmě, když to dělá někdo po jednom dnu, tak můžu jenom jednou, protože vlastně ty vlasy nejsou mastný, ale mělo by se to všechno dělat dvakrát, jo, protože na ty vlasy se toho plno nalepí, zachytí ten prach, jako co tady lítá po tom celém, takže by se to mělo dělat. Potom čtyřka, barvení vlasů. Barvení vlasů nikdy nebylo zdravý, ničí se tím ty vlasy, ničí se tím, že vlastně když nabarvím, já jsem měla melír, ale já jsem měla jenom proužky, jenomže mě tady vždycky od sluníčka, to vypadá, jak bych měla tady jako promínky. Jo, já teďka nemám nic. Takhle, já jsem tady nahoře, kdybych měla pramínky, přitom nemám jako blondětý, protože mě vždycky to sluníčko, i kdyby ty vlasy, jak kdyby vypálí, nebo já nevím, co s nimi dělá, a zesvětlají se mi. Takže to není taky dobrý, teda nějak moc, takže jako o ty vlasy, co teda v létě musím trochu pečovat víc, trochu líp, ale v zimě taky, jako jo, jako vždycky jo, ale v létě, protože v zimě mi tady tohoto nedělá, zase se trochu víc v zimě vysušují. Takže barvení těch vlasů není to zdravý. Vlasy se můžou lámat po té době, protože tam buď něco je, anebo tam zase něco chybí, jo, vždycky. Takže není zdravý. Poslední umývání vlasů, jak jsem říkala, umývání vlasů, tak jako málo. Já nevím, tak jako vždycky by se měla být aspoň 3x, 4x za týden umývat hlavu. Takže třeba, když se někdo tak rozdělí, tak každý den, kdybych si umývala hlavu, tak to je 7x. To by mě nebavilo. Protože když třeba někdo jezdí někam v sobotu a v nedělu a nemá pak tam takový ty podmínky, nebo prostě na to nechce myslet, nebaví ho to, ze soboty na nedělu si umývat hlavu, tak si hlavu tak si umýváš v neděli, pak ty je umývám. Pondělí si, že čtvrtek, pátek, sobota. Pátek. Pak zase ne. Jo, takže kdyby my jeden den necháme, ale vlastně jako, já nevím, já prostě si umývám třeba v neděli, v úterý, ve čtvrtek a v sobotu. No já jsem jenom sobotu, ale asi to musím přeorganizovat a nalepit si to někam. Já jsem musím dělat tady takovýhle, jak kdyby poznámky. Taký papíry vždycky, jako a tam si navzat jako všechno, jako harmonogram a takový. Už mi poradte, jak bych si to dobře zapamatoval. Protože jako, to je strašně silné. Takže jak umývání vlasů je v tom dobrý, teda já jsem vám už říkala, že dvakrát. Někdo to dělá 3x? Já ne. Já dvakrát to nebudu kvůstit. Znám jenom její kamarádku. To ty vlasy, ale až moc mi přijde, že pečuje. Takže umývání těch vlasů. Myslím si, že to je docela dobrý. Musí se to dělat. Každý má. Někdy má. Někdo ty má. Vlasy jsou mastný, někdy jsou zase až moc vysušený, takže byste taky potřebovali umít. Takže určitě umývat. Na co vám tady těch mých pár otázeček, můžete se kouknout, jak já to takhle mám. Já musím ukázat. Asi nic. Jo, vlastně nadpis. Potom mám stříhání vlasů, nástroje na vlasy, produkty, šampon, barvení vlasů, umývání vlasů. To je tak narychlo nosený, ale já jsem se tak trochu dala jako do svýho. Takže ahoj, já počkám, až tady bude 10 minut, já musím přesně 10 minut, ne kecám. Takže určitě se těším na další video, určitě mi pište do komentářů, jaký byste chtěli dál a
Baba, papa. Jo, a ještě nevíte, kde jsem točila, tak jsem točila u sebe v pokoji.